Thank you.
Malý jezdec, který se poslední dobou výrazně zlepšuje a stoupá výsledkovou listinou stále výš. Fantastický výsledek. A třetí příčka ve třídě 6. A druhé místo, česká pojišťovna Škoda Fabia Rally Cupu, za což ho drží s rukou Filipa Schovánka, někdejšího skvělého a továrního spolujezdce. Opět. Vůz a posádka, kterým se zvlášť dneska velmi dařilo. Celkově třetí a třetí. Projevu i výsledku od začátku sezóny. Skutečně jdou neuvěřitelným způsobem nahoru. Ale kdo si drží?